Dobré dopoledne, jmenuji se František Ulovaný, jsem ředitelem společnosti Biased Machines and Structures a rádi bychom se s vámi podělili o zkušenosti s automatizací konstrukčních prací v naší společnosti. Jsme společností, která má široký výrobní program, je zaměřená převážně na zakázky realizované do zahraničí. Máme asi 150 pracovníků, výrobní zázemí, které je možné vidět v levém horním rohu na fotografii a jsme zaměřeni zejména na kusovou, zakázkovou, náročnou výrobu. Konstrukce jako základ využívá Autodesk Product Design and Manufacturing Collection, což je nástroj pro strojírenské konstruování, pracuje převážně s inventorem ve 3D. Data, která zde vznikají, spravuje v prostředí Vaultu Professional, který slouží jako položková sběrna dat. A na Vault Professional máme navázány dva základní automatizační komponenty. Ten první je Vault Publisher, který generuje PDF z výkresu, generuje rozviny plechových dílů, a CAD Studio ERP konektor, který je nástrojem pro přenos dat z Vaultu do podnikových informačních systémů. Moje jméno je inženýr Josef Ladyka, jsem technický ředitel ve firmě Biased Machines and Structures a chtěl bych vás seznámit se zpracováním zakázky, respektive jak nám pomáhá digitalizace na konkrétní zakázce. Vybrali jsme si akumulační nádrž. Dalším krokem pro zpracování té technické přípravy a podkladů je přednákup materiálů. Úkolem konstrukce je velice rychle, v podstatě online připravit rozpisku klíčových komponent. Pomocí CAD Studia konfigurátorů a na základě vstupních parametrů vytvoříme plášť, což můžete vidět na obrázku. A přenesením kusovníku přednákupu do Vault je práce konstrukce přednákupu hotová. Konstrukce připraví náčrt, který obsahuje předběžný model a výkres. Po schválení náčrtku zákazníkem se používají nástroje CAD Studia. Zde je příklad funkce Punch, což je automatická tvorba děr, prostupy, příruby a prostupy. Konstrukční příprava končí přípravou výrobní výkresové dokumentace. Konstrukce, zde je ukázka, jak konstrukce schválí položky data a automaticky se startují procesy ke všem položkám zakázky. Tím je ukončena konstrukční příprava výroby a zde můžete vidět jednotlivé příklady, jak jsme to prováděli dříve a jak to provádíme nyní. Důležitý produkt, který je zde zařazen, je konfigurátor a nástroje pro automatizaci umístění gravírovaných značek a popisů, automatický přenos kusovníku generovaného systémem, zrychlení technické přípravy. Data z Autodesk Vault Professional jsou uložena ve výměnném rozhraní. Technologové dostávají vyjasněné položky, zpracovávají výrobní postupy a uvolňují tyto položky do IFS, to znamená do řídícího systému. A nastává potom další proces, což je výroba. Výroba má vždy aktuální technickou dokumentaci a samozřejmě ta prezentovaná automatizace nám potom umožní určitý zrychlení a zjednodušení prací ve výrobě a zde je víceméně ukázka realizace akumulační nádrže, kde je příklad, jak se nám povedlo prostě zrychlit zpracování té technické přípravy, to znamená, jak to bylo před dříve a jak je to nyní po aplikaci těch produktů CAD Studia.